Mrkvan Cobraní v Polné se letos konalo 13. srpna. Na náměstí se při této příležitosti bavilo celé město. Nechyběly atrakce pro děti, stánky i bohatý kulturní program. Odpoledne zpestřil divákům koncert polenského big bandu s osvědčenými šlágry. Je neděle a nikam nechvátá. Už po sedmé se tady také soutěžilo v pečení tradiční polenské dobroty, která k městu patří od nepaměti. Soutěž je však poměrně mladá. Jsem polenský rodák a z té podstaty jsem ty mrkvánky měl možnost chutnávat už od dětství díky mojí babičce a v současnosti, když už člověk dosáhl nějakého vyššího věku, tak se říká safra, ty děvčata nebo ty mladší dámy už zapomínají péct ty mrkvánky, které tady kolem vidíte. A říkal jsem si, že by bylo škoda, aby tato tradice zanikla, neboť dneška děvčata neradi pečou, a tudíž jsme oslovili pana starostu s tímto nápadem a ten byl tím nadšený a řekli jsme si, pojďme vyhlásit soutěž o nejchutnější mrkvánek města Polné. Jde o to, aby o těch receptech se v těch rodinách mluvilo, aby byla motivace ty recepty od maminek, od babiček si zapůjčit, začít je používat, nebo i dohledat po babičkách, na půdách a tak dále. Podpora tradice a dobrého jména města je pro podporovatele soutěže zásadní. Jsme patrioti, všichni tři společníci jsme Poleňáci. Máme rádi Polnou, máme i v názvu naší společnosti na naše domy, které stavíme v Praze. Dneska tak dáváme znak polenský. Nestydíme se za to, že jsme z vesnice tady, jako z Vysočiny, vlastně takový větší vesnice, protože Polná má jako velkou historii, ale ne novodobou. Tak jo, to nás těší. No. V soutěži o nejchutnější mrkvánek se hodnotí 5 hledisek a každé se může ocenit až 5 body. Výsledky na předních místech bývají velmi těsné. A co tedy charakterizuje polenský mrkvánek? A mělo by to být nějaký kulatý tvar, mělo by to obsahovat vždycky nějakou mrkev, anýs, trochu másla, mák a takovýhle ingredience. Ale my tady právě máme i kolonky, nějaký inovace a nějaké takové další věci, kde trošičku se od toho můžeme odpoutat a říct si, jako, kam až to může zajít. Každý ročník má něco specifického, ale tam fakt záleží na každém členu poroty, co tam vyžaduje, jestli je tvrdý jako na té chuti, nebo tam zakomponuje trošku i ten design, trošku nějaké alternativy prostě toho sypání nahoru nebo něco takového. Každý má prostě svoje. Do letošního ročníku bylo přihlášeno 38 soutěžících. Pečivo bylo různých velikostí s rozmanitými posýpkami a ozdobami, ale každé s oranžovou mrkvovou náplní. Každý soutěžící se snažil porotu přesvědčit svým pojetím mrkvánku. Já nemám rád, že to úplně přechucený, jako tam mrkev nějakým anýzem, je to hrozně výrazný, aby to přechutilo celou chuť toho výrobku, a mám rád křehký měkký těsto. Ale mě by nebylo suchý. Soutěžní dobroty byly také veřejně vystavené a hned přilákaly spoustu zvědavců. Ti netrpělivě očekávali vyhlášení vítězů a společné ochutnávání. Absolutní vítězství zůstalo doma v Polné. Nejlepší pekařka získala nejen uznání odborné poroty a potlesk publika, ale i šek na 15 000 korun. Nečekala jsem to, jsem úplně v šoku, úplně. Pekla jsem po druhý, no, stalo se. Na vítězství prý nebylo potřeba vymýšlet nic speciálního. No normálně klasika, co tady pečou asi, nemám nic zvláštního, nemám. Malá mě pomáhala, jestli to pomohlo třeba. S vítězkou se radovala široká rodina a gratulace nebrali konce. Ocenění za druhé místo a cenu za nejlepší mrkvánek v kategorii do 25 let získala Gabriela Ručová. Úplně neskutečné, vůbec jsem to nečekala. Jsem tady po druhý, ale fakt jsem nadšená, nemám vůbec slov. Mladá amatérská pekařka doručila své pečivo do soutěže z Havlíčkova Brodu. Je to tam rozšířený, kamarádka ho to tam zná, tak jsme se to takhle domluvili a začala jsem takhle pít. Tajnou ingredienci svých výrobků nám ale neprozradila. No to se nesmí říct. Takže to zůstane. To je tajemství, no to by pak bylo špatný, no. Pak už se všichni společně dali do ochutnávání mrkvánků. Byl také čas hodnotit celé mrkvancobraní. Já bych řekl, že se podařil velmi úspěšně.
nejenom účastí těch, kteří soutěžili, ale i návštěvností lidí. Je vidět, že na lidech byli spokojeni a to je důležité, proto to vlastně děláme. Takže sedmý ročník vlastně nastartoval už zase po skončení příprav na ten osmý, protože to je věc, která už neodmyslitelně patří vlastně v těchto letech každý rok do našeho kalendáře. Podíleli se podnikatelé, to znamená to IP izolace, kteří před těma sedmi rokama přišli, že by bylo dobře, abychom oživili tuto myšlenku, protože pouť je spíš o komerci. Takže oni se podílejí tím, že vlastně investují všechny ceny, které jsou. Před dvoma rokama to bylo vylepšeno ještě pro ty mladé, aby to chytlo i mladé, takže iPhonem. Letos navíc byla cena předsedy Senátu, parlamentu. Město se pak postaralo o kulturní program Mrkvanc obraní. Při němž polenští zůstali na náměstí až do pozdního večera.